Rádio Hana. Oblíbené hlídky Rádia Hana vyráží za vámi. Ahoj všichni, my jsme jarní hlídka Rádia Hana. Rozdáváme balónky, květiny, vítáme jaro na Moravě a to se nám podařilo i s Magnum Car Vyškov. Magnum Car Vyškov je autorizovaný prodejce aut Škoda a na prodejně má nejen nové škodovácké vozy a originální náhradní díly, ale i oskoušená ojetá auta. Hledáte auto na Vyškovsku? Hledáte Magnum Car Vyškov s více jak 20 letou tradicí. www.magnumcar.cz. A my jedeme dál. Rádio Hana. Oblíbené hlídky Rádia Hana vyráží za vámi.